Ukažme si, jak jednoduše nainstalovat webovou aplikaci Efektivní farma do mobilu v prostředí Android a iOS. Nejprve tedy prostředí Android. Začneme tím, že si v internetovém prohlížeči zadáme adresu app.efektivnifarma.cz a potvrdíme zadání. Pro instalaci není třeba se přihlašovat. Stačí ťuknout na symbol 3 teček v pravém horním rohu a následně vybrat možnost instalovat aplikaci. Potvrdit instalaci a po malé chvilce už uvidíte aplikaci Efektivní farma na ploše svého telefonu. Instalace v prostředí iOS je obdobná. Stačí si otevřít internetový prohlížeč, zadat adresu app.efektivnifarma.cz a po načtení stránky klepnout na symbol šipky dole uprostřed obrazovky. Vybrat možnost Přidat na plochu a potvrdit. A je to, aplikaci máme hned na ploše telefonu.